Na tom delete, jo. No. To tam dělám nějaký hrozný ksicht. Martin nás fotil takhle oba dva, víš, a já dělám takovou hroznou tu tlamičku. Ale a s Elištou? No jak se prsili oba dva. Tak ve škole. Ty jo, a jo, to tak je. To je pravda, to Blaženka no. Říkala, tady jsou jak ve škole. Ty jo, ale to je jenom kvíno. To je zdarma. Ten, kdo přijde na motorce, tak to má. Tak sexík na plán. Možná pici, točí. Teplé štrůdly, palačinka s vanilkovým krémem, banánová palač. Jahodová, višňová. No, ty budou teplý. Štíhle je losátní. Kuba Libre, 105. Mlha je tady. No. Dneska by nebylo na Špindlerovce hezky, že? Dneska je. No, tak dneska se to... Nemají. Ne, oni tady nic nemají. Proženka, zvedni očka, dej si ty brejle dolů, aby kluci věděli, jak máme hezký pizza. Holky s sebou. Pizzu já nechci, já taky ne. A možná, že tady ve Špindle... Dědevčata mezi vidět, tak máme kardinálem Richel je. Jednu. A podívej si taky sem. Robi, můžu. A řekni kluci, mám vás ráda. Jsi mám vás všechny. Ale neříkej to, ty se nechá... No, růži. A já je mám fakt ráda. Ano, jo, tak len tak... Kdo nemá rád, ať umře, já neumřu. A teď řekni něco od sebe. Zavři hubu a spí. No teda. Martine, ty... Mně si tady dám tu plejčajnek, asi nic.
kávičku a teplý ten. Ale zeptáme se, jestli teda i tady je. Taky já dobrý si dám kafe. Byl, říká manžel, že dívej se na mě. Ty. Říkali včera večer. Kontroloval jsem to No dobrý, já to natáčím. Dobrý. Ježiš, to ti děkuju, že jsme to vlastně dopustili. Well, it's no better.